Tadyhle. Tak, ahoj ve spolek, zdravím a vítám u informačky ze světa tanků. Takovou zajímavou novinkou je zářivý speciál vrcholku stromu, kde tentokrát dostanou šanci všechny tanky, které skončily v hlasování na druhých místech v minulých hlasováních. Takže do popisku videa dám jednak tuhle tu stránečku, abyste si tu informačku mohli přečíst. Samozřejmě se k tomu budou pojit obvyklý mise k tomu vítězi na vrcholku stromu, což znamená nějaký ty 50 vyhraných bitev, za to nějaký zálohy. No a když kliknete tadyhle na hlasování, tak vás to přesměruje na anglickou část fora, kde si můžete vybrat na září, jestli chcete Sheridana, Petna, Objekt 705, Kadibutku, německýho Rheinmetall, Panzerwagen, Scouta a nebo Centurion Action X. Zatím s 359 hlasama vede Patton, což mě osobně je celkem sympatický a uvažuju, že bych si ho potom možná koupil zpátky do garáže, i když desítky moc nejezdím. Druhá taková novinka, už se přesouváme na server vodko.cz, kde bude ta poslední a stěžejní bomba. Během oslav 20. výročí Wargamingu bychom pravděpodobně měli dostat buď zdarma, anebo nějakou misi, to se zatím ještě neví, speciální kamufláž právě k 20. výročí. Jako docela fajn, přijde mi taková dost pouštní, je tady teda na Bečeti Artině, na Bečetovi klasickým, na Pade Bčku, jako jo, celkem fajn, líbí, palec nahoru, to je moc pěkný dárek a ano, že děkujeme, uvidíme, jak to nakonec s tou kamufláží dopadne. Když tak mrkněte na vodko.cz a prohlídněte si obrázky a asi ta nejdůležitější. Teď nám běží test server. Na test serveru kromě polských tanků je i nové kolo osobních misí, druhá fronta. A komunitní kontributorka Styx si dala tu práci a ty mise všechny přeložila do češtiny. Opět, pokud nezapomenu, bude pod videem odkaz, abyste se mohli kouknout, počíst si. A upřímně řeknu vám, čtěte pozorně a dohledávejte si, co ty texty vlastně všecko znamenají. Jednak, jak už je známo, je to rozdělený do národů. První část je buď za Čínu nebo Rusko, druhá část je buď za Japonsko nebo Německo a tak dále a tak dále. Je tady celý blok na Excalibur, celý blok na Chimeru a celý blok misí na toho desítkového objekta. Co máte hledat? Co máte hledat? Maličko vám napovím. Tady někde byla taková jedna ukázková. Mimo toho, že se nevyhnete hraní Artin, je tady například získejte celkem třikrát čestnou hodnost Achillova pata v 10 po sobě jdoucích bitvách, což znamená, odehrajete 10 bitev a v nich musíte třikrát získat tuto čestnou hodnost. Co je na tom divného? Achillova pata jde získat pouze v týmovkách. Takže sóloví hráči, zapomeňte, zapomeňte. Děkuji vám za pozornost. A jinak bude ještě druhá část videa, na kterou teď se budu chvilku připravovat, kde budou vyjovo brečíky. Takže pokud jste příznivci toho, když někdo brečí, naříká a nemluví příliš slušně, tak vás k němu taky zvu. Pokud ne, tak to druhé vynechte. Mějte se krásně zatím. Pa, pa.